Začíná pořad Nebezpečně. Dobrý den. Je naše země bezpečná a bude tomu taky v budoucnu? Naši hosté vědí, jaké hrozby nás čekají a jak na ně máme reagovat. A pozvání dnes přijal generál v záloze, bezpečnostní poradce Andor Šándor. Dobrý den. Hezký den přeju. Pane generále, tři politici nedávno poněkud znervóznili, protože se na ně chystal údajně zabiják z Ruska, aby je zlikvidoval. A to je běžný, že ještě předtím, než ten člověk vůbec vyleze z letadla, takovýhle špion, tak už o tom píšou české noviny? Tak já bych řekl, že není vůbec běžné, že by jeden stát poslal jednoho člověka, aby zabil tři politiky nepříliš velkého politického významu v jiné zemi. Naše média, myslím, že to byl zrovna oblíbený pana prezidenta Bakalův Respekt, psal o tom už v době, kdy pan Končalov, to je ta zmíněná osoba inkriminovaná, která měla být tím vykonávajícím jaksi agentem, už byl na našem území. On mimochodem teda je na našem území už 7 let. Ten člověk slouží na ruské ambasádě od roku 2013. Nejdřív byl v normálním statutu a pak dostal diplomatický statut. A on je taky ředitel Ruského střediska vědy a kultury. On je pověřený. A to takový to pan Končakov z té funkce se tedy setkává s různými lidmi v různém postavení. A v čem je to nebezpečí? No tak pan Končakov zrovna se setkává s lidmi, kteří musí být v hledáčku našich tajných služeb, že já je tu nechci jmenovat, abych na někoho nezapomněl nebo někoho se nedotknul, ale lidi, kteří jsou otevřeně pro kremelští, pro putinovští, jsou to lidé, kteří jsou ochotní nastavit své tělo před odnesením nebo sejmutím sochy maršála Koněva, jaksi abyste byla tím předpokládaným vykonávatelem kremelské mzdy a zároveň jste se stýkala s takovými lidmi, tak mi ta kombinace příliš nesedí. Člověk, který by něco takového měl udělat, zcela nepochybně nebude svoji činnost na našem území vyvíjet tak, aby zbytečně přišel do hledáčku tajných služeb a policie, nehledě na to, že téměř celá ambasáda nepochybně, je, myslím ruská, je v hledáčku tajných služeb už z důvodu toho, že máme zrovna neoprávněný pocit, že jich je tu hodně, oni říkají, tak si doplňte vaši ambasádu v Moskvě, a že velký počet z nich jsou buď lidé z tajné služby SVR, to je civilní rozvědka, nebo GRU, což je vojenská rozvědka, možná, že tu je i pár lidí z FSB, což je civilní kontrarozvědka, která ovšem ze zákona v Ruské federaci může sloužit maximálně v blízkém zahraničí. A já pevně věřím, myslím blízkém zahraničí Ruska, že tím, že jsme sebrali členskou zemí Svatanské aliance a Evropské unie, tak nepochybně nejsme vnímáni v Kremlu jako blízké zahraničí, byť některé jeho kroky se tady tak to mohou zdát. A kolik tady těch ruských špionů tady u nás operuje? Odhaduje se, že možná 40-50% z celkového počtu ambasády. Všechno záleží na tom, jak ti lidé. Oni jsou tu někteří deklarovaní, že jsou za SVR nebo za GRU. Všichni na vojenském oddělení jsou příslušníci GRU, ale pak je tu řada pod takzvaným legalizačním krytím. A čím lépe vykonává tu legalizační funkci, tak samozřejmě tím méně dává příležitost k tomu, aby bylo odhadnuto, že by mohl patřit k nějaké z těch tajných služeb, o kterých jsem mluvil, ale těžko se to řekne úplně 100%. A čeho se tedy máme bát? Jaké nám hrozí nebezpečí od těchto lidí? Já bych se nebál, ten případ, který se tu medializuje, já bych ho popsal jenom takovou zkratkou. Jeden agent s 1-2 kufříky přijede nejdřív s ricínem, dneska víme, že to měl být i saxotoxin, přijede zabít 3 komunální politiky v situaci, kdy ještě neví, že bude odstraněna socha maršála Koněva, pokud neměl své agenty ve vedení úřadu městské části Praha 6. Já teď to odlehčuji, já sám na Praze 6 jaksi bydlím. Ti komunální politici, o kterých se mluví, má každý z nich jiný typ policejní ochrany. A umíme si představit, že jeden člověk zabije 3 tyto politiky. Když to zase odlehčím, znamená to, že je pozve na ruskou ambasádu na čaj a všem třem tam nasype ricinový jed nebo saxotoxin. Dobře, se vůbec nedává smysl
to je taková podle mě špionážní věc z hodně špatného románu. Co je tedy v pozadí této parodie? To je samozřejmě dobrá otázka. Co je v pozadí? My víme dneska, že BIS dostala informaci od anonymů. Ten anonym prověřila, některé informace jim tam museli samozřejmě přijít natolik vážné, že informovala premiéra, který se vyjádřil, nikdo nám tu nebude do našich věcí mluvit, pokud je to pravda, čímž to velmi zrelativizoval a ukázal, že tomu sám příliš nevěří. A požádali, nebo jim byly přiděleny, byla přidělena jaksi policejní ochrana, ale ten člověk, jak jsem řekl, už je tady 7 let. Pokud se v tu chvíli BIS dověděla, kdo je ten člověk, pan Končakov, tak ví dobře všechno o něm, to, co je tu k dispozici. Já prostě si myslím, že to je buď nějaká hra, možná i Ruské federace, i když proč by zrovna v tuto dobu zrovna upozorňovala opět na sebe, může to být hra z ruské ambasády z důsledku nějakých třenic v ruské ambasády, protože tam musí vědět dobře, že nějaký Končakov je doma a přijede sem, nebo sem přijel. A nebo je to ještě hra někde od někud jiný, nechtěl bych úplně spekulovat, ale domnívám se, že to hlavní přece si musíme říct qui bono a říct si, že Rus nikdy nezabíjel cizí státní příslušníky, Rus takhle nezabíjel pod diplomatickým krytím ani svoje vlastní přeběhlíky. Vždycky to byli lidé, kteří neměli s diplomací co dočinění, neboť ruská diplomacie si staví na tradičně jaksi nějakých postojích a nechce se nechat vtáhnout do her tajných služeb, byť tajné služby přes pracovníky zahraniční služby působí v zahraničí. To je pravda. Ale je to tedy absurdní i z vašeho pohledu. Mně to přijde, že tohle to nemohlo takhle fungovat. Víte, v situaci dneska, kdy Putin píše a telefonuje si Trumpem, píše Johnsonovi, Lavrov volá ministru zahraničí věcí Velké Británie ve snaze urovnat vztahy, tak zabijete, nebo pošlete někoho, aby zabil člověka, který sundal suchu Koněva. Já myslím, že i přeceňujeme ten význam toho sejmutí té sochy. Ono je to vlastně i svým způsobem, že my se dneska vypořádáváme stále se symboly Sovětského svazu, který už téměř 30 let neexistuje. A máme takový pocit, jakože Rusko je bolševická země. Rusko už není bolševická země. Rusko je prostě velmoc, která má svoje zájmy, které prosazuje a z hlediska bezpečnostních zájmů, které má, prostě my spadáme jako jejich nepřítel. To je prostě realita. Oni označují Severoatlantickou alianci za svého úhlavního nepřítele. My jsme součást Severoatlantické aliance, je to dobře, a proto nás vidí jako nepřítele a představují pro nás bezpečnostní hrozbu a jednají v řadě věcí tak, že je to proti našim zájmům. Nechtějí zcela nepochybně s námi vést válku, ani s nikým jiným ze Severoatlantické aliance. Také by s námi rádi obchodovali. Je to taková trochu schizofrenní situace, ale taková je realita dnešního světa, ve kterém žijeme. Znamená to, že to, jak my tady prožíváme sejmutí sochy, tak ale oni to tak neprožívají? Jenom tak, to tak podávají média? Já si myslím, že samozřejmě je to symbolika před 75. výročím ukončení války v Evropě. Každý v Ruské federaci v rodině měl někoho, kdo zahynul během druhé světové války. Každý téměř měl někoho, kdo se podílel na stalinských represích. To je další věc, kterou se oni musí vypořádat. Ale že by to sejmutí sochy vzbudilo celonárodní odpor v Ruské federaci, to tak není. A nemůžeme čekat, že Putin nebo v Kremlu se na to budou dívat prostě tak jako, prostě tak jsme si sundali sochu, nebo jsme si tu přejmenovali náměstí. Myslím si, že z hlediska toho, co se děje, je asi pro ně nejméně strávitelné, je ta pamětní deska Ruské osvobozenecké armády v Řeporých, protože to byli skutečně zrádci, kteří bojovali proti Rusku. Samozřejmě nemuseli mít rádi Stalina. Na druhou stranu generál Vlasov byl velký bolševik, který se podílel na stalinských čistkách a potom otočil pro toho ruského běžného vojáka občana, když šel zpátky od Stalingradu do Německa, viděl všechny ty útrapy.
všechno to zlé, co jim udělali Němci, a najednou vidí v řadách Němců své spoluobčany. Tak z tohohle pohledu oni se na ně dívají. Oni se nedívají na Vlasovce jako na někoho, kdo upadl do zajetí a neměl jinou možnost, nebo jako někoho, kdo nesympatizoval se stalinským režimem. Já už chci ukončit toto téma, ale mě ještě velmi zajímá jedna věc. Miloš Zeman prohlásil, že ten ricin je neškodné pro jímadlo, ale je to tedy ricin jedovatá látka. A jak takový špion ten ricin používá, jak ho dá té své oběti, to se vypije, vy už to tady načnul, nebo se to píchá injekcí? Jako těch možností je několik. Ricin byl použit kdysi při likvidaci, jestli si dobře vzpomínám, toho bulharského jaksi odpadlíka Markova v Londýně, kdy byl za pomocí deštníku střelen takovou střelou do nebe. On je to velmi jedovatý jed. V tomhle tom se pan prezident trochu popletl. To se stane každému. Já bych ho zrovna na tomhle jakoby jako nechtěl nějak... Neudajně s ricinovým olejem. Ano, to asi je podobnost čistě náhodná, ale je to úplně o ničem jiným. A ten saxotoxin také není zrovna žádná libočudná vůně, je to velký neřád, takže jako to, z tohohle pohledu bych byl opatrný a je to nebezpečí, když ho vytáhneme úplně z kontextu, jenom jako o ty látky velké.